plavání miminek, plavání s miminky, říkejte tomu, jak chcete, ale pokud vás to zajímá, tak se určitě koukejte na dnešní video, protože já vás sebou na takovou lekci plavání vezmu. Ahoj, vítám vás u dnešního videa, dneska to bude celý o plavání miminek nebo plavání s miminky. Je to takový jako plavání, ale myslím si, že se tomu nedá ještě úplně do nějakého věku říkat plavání, spíš bych tomu říkal takový cvičení dětí s maminkama, s tatínkama ve vodě, nebo taková spíš jako příprava na to plavání, ale naučí se tam ty děti opravdu strašně moc nových věcí a hlavně užitečných věcí. A potom, až s nimi budete chtít jít opravdu někam sami do bazénu, tak si myslím, že tady ta zkušenost je k nezaplacení. Není to velký bazén, do kterého by prostě šly maminky s dětma a učili byste se tam, ne, je to vlastně malý bazén, který je vyhřívaný na určitou teplotu, protože ty miminka, když tam budou půl hodinu v té vodě, tak by potom prochladly. To vaničkování, na to jsme s Dantíkem chodili před tím plaváním a je to moc dobrá průprava na to plavání. Pokud by vás to vaničkování zajímalo pro ty malý miminka, tak se určitě podívejte na moje video, ve kterém jsem to taky ukázala, jak taková lekce vypadá. Odkaz vám dám sem nahoru nebo na závěr, na tu závěrečnou obrazovku. Nebo se můžete podívat samozřejmě na můj kanál, na kterým najdete spoustu takovýchhle různých videí a budu moc ráda, když mě začnete odebírat a tak dále. Ale dneska se budeme bavit jenom o tom plavání. Chci vám to ukázat od začátku, kdy tam vlastně jdeme, až do konce. Většinou s Antíkem jezdíme autem, protože potom je z toho tak unavený, že mi po cestě usne. Takže nevím, jak by to úplně, ale asi by to taky samozřejmě dal, že jo, autobusem nebo tak. Ale je to pro mě pohodlnější, takže jezdíme autem. No a ještě chci doplnit, že tady to celé video vlastně je natočený minulý rok, když Dantíkovi bylo nějakých 11 měsíců. To už začínal jako pomalu chodit, takže se snažil udělat pár kroků a chtěl tam vždycky jako dojít sám, ale většinou jsem ho potom zvedla a vzala jsem si ho sebou a přenesla jsem ho do šatny. V tady té šatně se vlastně nechávají boty, bundy, Dantíka jsem tam vždycky svlíkala, já jsem se svlíkla, dala jsem to do skříňky, zamkla jsem ji a šli jsme do samotné šatny na bazén. Tady každá maminka má vlastně svůj vlastní prostor na to převlečení, přebalení dítěte. Pod tím přebalovacím pultem tak má každá maminka svoji vlastní skříňku na klíček, kde si může nechat věci. A pokud se třeba to dítě nějak hodně vrtí a nechce, ještě nestojí třeba, nebo byste se báli ho tam nechat takhle pobíhat, tak je super věc, že tady ho můžete dát do tady té ohrádky, takže se nemusíte o to miminko bát a můžete se klidně dojít třeba na toaletu. Před samotným převlečením do těch plavek tak je dobrý těm miminkům umýt zadeček, vy byste se taky měli osprchovat samozřejmě, tady na tom videu to neukážu, ale pro představu tady vlastně Dantíka rovnou převlíkám do plavek. Tady jsou 3 sprchy, takže se tam s těma maminkama prostě vystřídáte, ale těch přebalovacích míst tak je tam 5, protože na tu lekci toho plavání chodí vždycky maximálně 5 maminek s těma dětma, což je tak akorát si myslím na to, aby ta instruktorka měla čas se vám víceméně individuálně věnovat. A když jsme převlečení a osprchovaný, tak už jenom čekáme a jdeme vlastně na lekci do toho bazénu. Tohle byla zrovna halloweenská akce, takže tady mám vlastně takový klobouk a Dantíkovi jsem vzala tady tu monster mikinu. Ty děti si měly i vyzkoušet vlastně to plavání nebo být v té vodě v tom oblečení, protože to je zase jiná situace. Když byli miminka malí, tak jsme vždycky miminko podali instruktorce, my jsme si vlezli sami do bazénu a pak nám ho instruktorka podala. Teď, když už jsou ty děti větší, tak se snažíme naučit se vlízt tam sami společně s tím miminkem bez pomoci instruktorky. Takže tady vlastně si Dantíka beru, dávám si ho na klín a společně jdeme do bazénu a jdeme se postavit na svoji pozici. Hodinu většinou začínáme přivítáním a děláme berany duc, takže miminka vezmeme širokým úchopem a po bříšku k sobě a zase po zádíčkách od sebe. V tomhle věku ty miminka hlavně učíme na tom plavání, aby dokázali sami vylézt z vody. Když přijedeme k okraji bazénu, tak je učíme, aby se chytli, drželi se a pak sami vylezli. Motivací je jim hlavně hračka, kterou si vlastně už Dantík vezl s sebou, pak ji odložil na ten kraj a musí se jakoby za ní vyškrábat ven z té vody, já mu ji dám trošku dál, aby měl tu motivaci. No a potom, když jsou nahoře, tak jsem Dantíka posadila, měla za úkol
hupsnout sám za mnou do vody, s tím, že já ho samozřejmě v té vodě chytnu. Tohle cvičení vlastně opakujeme několikrát, aby to ty děti zapamatovaly. Vždycky se snažíme právě buď, aby za náma hupsnul, anebo ty děti učíme, aby vlezly do vody sami, ale opatrně. Tak, jako je učíme doma, aby slézali z pohovky, tak aby se otočili zadečkem a slezli vlastně opatrně do té vody. Co je hlavní u těch všech cvičení, vlastně všechno popisovat. Vždycky popisujeme, co děláme. Jdeme tak, teď pojedeme ke kraji a jakmile tam jsme, tak řekneme vždycky chyť se, to miminko se chytí, drž se, to znamená, aby se tam opravdu drželo. A potom, aby teda vylezlo. Že opravdu všechno komentujte, protože takhle ty děti učí ty povely, nejsou to samozřejmě povely, jak protože to nejsou pejsci, ale doufám, že mi rozumíte, co tím chci říct. Cvičení se dost střídají a tady jdeme cvičit s kruhem, kde zase procvičujeme tu motoriku a to, aby se ty děti chytly a pak jim říkáme pusť se nebo cákej doprostřed kruhu, pak se zatočíme s dětmi a říkáme jim chyť se a oni se zase musí chytit toho kruhu. A potom většinou spolu ještě dáme kolečko, kdy ty děti drží toho kruhu, my jim zpíváme, pak jim zase říkáme pusť se a jdeme zase na další cvičení. Kruh využíváme většinou i k tady tomu proplavání, kdy vlastně vezmeme miminko, pošleme ho s plýváním po vodě a instruktorka si ho převezme a na druhé straně kruhu si ho vezmu. V té nástavě potom nebo v tom dalším levelu tak to miminko jakoby prosplývá samo, instruktorka ho drží a my maminky nebo ten rodič, který je tam s tím miminkem na tom plavání, tak proplujeme tím kruhem, tím vlastně ukazujeme tomu miminku, že se nic neděje, že my to taky děláme a jsme tomu dítěti příkladem. Možná se to nezdá, ale tady to cvičení není úplně jednoduchý pro ty děti, protože tam jsou dvě věci. Musí něčím proplavat, což jim není úplně přirozený. Takže některé ty děti se opravdu bojí tím kruhem proplavat, i když to vlastně nic není. A druhá věc je být bez té mámy v té vodě, protože je to jiný prostředí a ty děti se opravdu jako drží toho rodiče, toho, co je známý. Teď vlastně my je pošleme, vezme si je někdo cizí a my teprve za nima jdeme. Není to, že bychom je pořád drželi. Což si myslím, že je úplně skvělý cvičení, protože ty děti se takhle trochu osamostatní a zvyknou si na to opravdu, že i v té vodě se nemusí ničeho bát, když je někdo jiný drží. A možná byste se divili, ale dost miminek z začátku u toho brečí. Cvičíme nebo nacvičujeme to polévání a zanořování. Polévání dětí, tak většinou je to na heslo, je to ze začátku, to už jsme se učili na tom vaničkování právě, ale kdo tím neprošel, tak se nemusí ničeho bát. Během chvíle se to vy i to dítě naučíte. Vlastně jde o to, že vezmete kelímek a řeknete nějaké heslo, tady to bylo třeba u nás Dante a šup a poléte to miminko. Takže to dítě už vlastně ví, že přijde ta voda, zadrží dech, zavře oči, zavře pusu a už je na to připravený. Potom vlastně instruktorka vždycky všechno ukazuje na tom miminku, ukazuje to jak vám, tak těm dětem. Takže tady vlastně vezme vodu, poleje miminko a poleje vaše dítě. Postupem času se vlastně upouští od toho hesla a to dítě jenom poléváte, pořád to vlastně cvičíte i doma a Dantík z toho má hroznou srandu teda. A je to příprava na to zanoření, protože potom vlastně to dítě vezmete a na to heslo, že mu říkám já právě Dantíkovi Dante a šup a Dante jde vlastně pod vodu. Ale tím, že už ví, že to je to Dante a šup, tak ví, že zavře oči, zavře pusu, zadrží dech a nic se mu nestane. A pokud se náhodou naloká, protože občas Dante prostě má otevřenou pusu, tak se s tím popere úplně krásně. Začne kašlat a většinou se začne smát. No a na závěr děláme nějaké zpívání, nějaké cvičení, takže tady děláme třeba měla babka 4 jabka, což ty děti milujou. Zpíváme jim a tak. Potom si většinou uděláme kolečko s dětma, kdy jim zase zpíváme a přitáčíme je z bříška na záda a zase naopak. A tady to pomáhá hodně posilování těch břišních a zádových svalů, protože ty děti, když jsou vlastně na těch zádech, tak celý to torzo, ten trup musí držet vlastně těma břišníma svalama. A většina těch cvičení, co tam na tom bazénu děláme, tak je právě na zpevnění všech tady těch svalů. Za odměnu většinou ty děti na konci mají nějakou skluzavku, kterou jim takhle právě naše instruktorka dělá z tady těch desek, nebo tam mají opravdovou skluzavku, kterou trošku polejeme a ty děti tam pustíme a hrozně s tomu smějou.
No a takhle ta půl hodina uteče jako nic, i když tam děláme strašně moc věcí, ale opravdu je to zábava, je to úžasný. Takže se jdeme už rozloučit a s tím, že procvičíme ještě plácání, kopání, pohladíme vodu a poděkujeme jí za to, že jsme tam mohli strávit tady ten krásný čas. Jinak s plavkama je to tak, že většinou se ještě v bazénu podíváme teda, jestli něco nenadělali ty děti, a pokud ne, tak ty plavky sundáme ještě v bazénu, podáme dítě instruktorce, vylezeme ven a ta nám podá dítě. No pak už se jdeme s Dantem osprchovat, vysušit, většinou ho tam ještě namažu olejem, převlíkneme se a jdeme rovnou na jídlo, teda hlavně Dante, protože potom plavání má opravdu velký hlad. A tady v tom centru Motýlek tak je vlastně v herně pár stolečků, jsou tam židličky pro děti a je tam právě místo, kde ty děti hrajou, takže většinou tam ještě s Dantíkem tak půl hodinky potom zůstaneme. Já mám šanci si popovídat s maminkama a děti si tam ještě společně hrajou a Dante miluje tady ty kuličky, tady ten bazének s kuličkama je prostě nejlepší věc a samozřejmě všechny kuličky se snaží vyhodit a já to potom sbírám. A pak už na Dantíkovi vidím, že je většinou opravdu hotovej, takže se jdeme oblíknout a jdeme domů. Dante se ještě snaží udělat pár kroků, ale většinou už to vidím, že už ani nemůže chodit po tom plavání, takže ho vezmu do náruče, dám ho do sedačky a jak vidíte, tak během 2 minut je úplně tuhej a spí. Takže tohle je naše verze toho miminkovského plavání. Musím říct, že jsem tady opravdu strašně spokojená. A chci taky říct, že asi tak 90% toho, jak vy si to užijete, tak záleží na té instruktorce, protože pokud nenajdete někoho, kdo vám sedí, s kým vás to nebude bavit, tak tu hodinu si opravdu tak neužijete. Takže pokud máte už ze začátku třeba problém s tou instruktorkou nebo něco se vám tam nelíbí, tak neváhejte a to centrum nebo to místo, kam chodíte, pokud máte samozřejmě možnost, tak to změňte, protože pokud vás to nebude bavit, tak to nebude bavit ani to dítě. Budete z toho otrávený a nestojí to málo peněz, takže si myslím, že to je docela škoda, aby vás to potom nebavilo. Mějte se krásně, tohle je ode mě všechno pro dnešek, doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se zase příští čtvrtek u nějakého dalšího videa.